Na e-shopu touchgear.cz aktuálně probíhá mega doprodej posledních kusů první kolekce mého merče se slevou až 40%, kterou nahradí vámi extrémně žádaná černá edice. Abychom první kolekci usnadnili odchod, můžete si ještě pomoct 15% slevou s kódem Chci Black Edici. A čím dřív starý merch zmizí, tím dřív bude novej. Trika i mikiny jsou z prémiového extra pohodlného materiálu, což může potvrdit každý, kdo už koupil. Potenciálním zakoupením mě nejen fakt hodně podpoříte, ale hlavně to pomůže Allies Outdoors and Enemies brandu v budoucích projektech. Díky moc a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás zase po nějaký trošičku delší době u dalšího komentovaného replaye. Teďka tady bylo pořád něco jiného, buď tady byly videjka na tanky ze shopu, nebo nějaký novinky, celkem dlouho se tady neobjevil žádný replay, což se právě dneškem změní, protože bych vám chtěl ukázat tady tu bitvu s Bizontem. Bizonte C45, myslím si, že celý název je to osmičkový italský prémiový, italská osmička prémiová hevina, která byla v bednách, už je to nějaká doba zpátky. Tady ten stroj, já ho mám už celkem dlouhou dobu, už na něj byly streamy, ale pak jsem ho celkem dlouhou dobu nehrál a právě jsem se teďka dostal nedávno do celkem, řekněme, kreditový tíže, kdy jsem rankoval tanky a prostě jsem neměl vůbec žádný kredit, tak jsem si řekl, že aspoň zahraju nějaké osmičky na streamu, vydělám něco a ukážu vám jednu bitvu tady na hlavním kanále a jednu bitvu na Extra Blitz kanále, která vyjde pravděpodobně taky dneska. A tyhle ty dvě bitvy budou ze seance, kdy jsem tady na tom Bizontu dělal 100 bitev, nakonec se mi tam povedlo udělat přes 2,5 tisíce průměr na 100 bitev, což si myslím, že je slušný. Tenhle ten stroj, já to už asi můžu pustit, disponuje dvouraným zásobníkem, je to zásobník s tou Reserve Shell mechanikou, i když to ta hra možná neříká, vlastně když si rozkliknete ten tank, tam jsou popsané mechaniky, ale je to ta Reserve Shell, ta druhá rána v tom klipu, no ta první, prostě ta první se nabíjí nějaké 16 sekund, ta druhá se nabíjí 6,5. Interclip je 2,5 vteřiny, to znamená, že pokud střílíte single shot, tu druhou ránu, tak nabíjete 9, 6,5 plus 2,5 je 9 sekund. Když střílíte single shot, máte necelých 2100 dpm. Což rozhodně není nějak hodně, ale je to o dost víc, než když právě používáte tu druhou ránu. To znamená, že podobně jako u Krana, podobně jako u Minotaura, podobně jako u Kara a u různých takových tanků s tou mechanikou toho rezervního náboje, tak vy chcete co nejčastěji střílet jenom tu jednu ránu kvůli co nejvyššímu dpm. Na začátku jsme viděli, že jsem to hnedka porušil na ten killshot tady na tu T44 a to jsou právě situace, kdy se klidně vyplatí vystřelit tu druhou, buď když potřebujete zabít tank, nebo když víte, že po tom výstřelu budete mít časy nabít obě, třeba někam přejet, vidíte, že tank na druhé straně mapy, pak taky klidně, že není problém vystřelit obě. Jinak opravdu pouze tu jednu střílet, to DPMko potom nestrácíte tolik a ta rána se nabíjí celkem rychle. Jste schopný hrozně dobře klovat ty enemáky a jakmile dostanete pod určitý počet HPček, tak právě můžete použít obě a třeba si ho dopnout. Což právě bude pěkná ukázka tady v tomhletom replay. Takže zatím mám 18 damage, celkem jsem tady strašně moc ztratil hápka, teďka jsem se snažil tady baitnout ránu od toho Chieftaina a zrovna tohle to bude moment, kdy si dám obě, aby byl ten Chieftain na ránu a aby ho někdo dopnul. Takže mám 2,5 tisíce damage, s tím Bizontem tam ty čísla skáčou celkem solidně rychle a teďka nabím celý zásobník, takže nějakých 20, 22, 23 vteřin jsem nepoužitelný. Na zádech vidím TPčko, což je rozhodně problém, protože bitva aktuálně nevypadá vůbec dobře. Je to 3v4, máme Emila Jachpantra, oni mají 69 Joha Fertzka, ta 69 se objevila tady, full HP. A bouncela mě za 160, to znamená, že má stokový dělo. Já se ho nemusím za stolik bát, protože to Bizonte nemá zas tak špatný pancíř. Věž je velmi silná, vrchní plát taky v podstatě jediný jako weak spot na tomhletom týru. Jinak tadyhle opět musel jsem použít druhou ránu, naštěstí jsem si ho rollnul. Kdyby ne, tak bych byl teďka mrtvý a hra by skončila a nekoukali bychom na ní. Takže další pěkný využití toho zásobníku. Armor je taky určitě použitelný. V podstatě ten tank, když se na to podívám, tak nemá kopuly. To znamená, že potřebujete prostě mít dostatečnou nominální pen, abyste probili to Bizonte sem vedle mantletu, ale je tady spaced armor, to znamená celkem ta věž ráda požírá heaty,
Ta vana je samozřejmě víc pod vrchní plát, tam je taky space armor, tam nestřílejte, tam je hodně moc armoru. Ten vrchní plát je, dá se říct, autobound. Takže i pancíř tady toho stroje je celkem dost obstojný. Tak, já mám nabitou jednu ránu, nabím druhou, pravděpodobně to úplně krásně stihnu, 69 teďka vystřelila, že dávám jednu a opět si, ok, tak teďka jsem použil i tu druhou. Asi to nebyla chyba, protože mám teď, zdánlivě to vypadá, že mám teďka čas si ještě přebít, to TPčko nás nějak nerašuje, ještě sedí vzadu. A já jsem si teďka řekl, že potřebuji asi změnit pozici, já jsem se tam necítil bezpečně. A zajel jsem si sem za ten kámen. Zároveň jsem teda spotl to TPčko a na zádech se teďka objevil Ferdinand, který má 750. Co by se hrozně hodilo, aby ten Emil dal tomu Ferdinandovi nějaký rány, aspoň jednu, ať ho mám na zásobník. Ferdinand vystřelil, ten Emil teda teďka má čas a prostor ho začít střílet, takže dává jednu. A co bude hodně důležitý, tak ten Emil dá i druhou. Teďka byl slyšet výstřel a Emil teda bohužel umírá, ale opravdu tomu Ferdinandovi dal ještě jednu ránu, to znamená, že pro mě teďka na one shot. Tak velmi neopatrně jsem najel. Ještě bych rád zmínil něco k penetraci toho stroje. Ta penetrace je úplně obrovská. Já tam mám kalibrovky, snad nikdy se mi nestalo, že bych měl problém s penetrací i v devítkách. Pokud je problém, nabijete hity, kde je s kalibrovkama snad ke 300 mm penetrace, což je fakt jako hodně. Takže jsem neměl problém vůbec s tím probít toho Ferdu. A teďka jsem ve velmi nepříjemné situaci, kdy já jsem na ránu proti TPčku, který má 1100 a problém je, že to je TPčko. To TPčko je prostě hrozně pohyblivý, pokud tam má ty provize, ty oleje, že jo, který zvyšou maximálku. A i výkon motoru. Takže tady se mi povedlo dát jednu ránu. A tady za chviličku tady přijde celkem, jo, tadyhle mě bouncnul. Já mu dávám jednu. A tadyhle jsem udělal obrovskou chybu. Já už jsem trošku spanikařil. A já jsem mu tam píknul znova, abych mu dal tu druhou. Aby byl potom na one shot. To byla určitě obrovská chyba, já nevím, proč jsem to udělal. Měl jsem prostě jet dál, dobít si tu druhou, teďka už je na dvě, zkusit si ho nějak tracknout, pak si ho zabít. Já, hloupej idiot, prostě couvnu, ještě tu ránu bouncnu a samozřejmě teďka už to TPčko na mě má pohyblivost a dopne mě, že jo, protože prostě TPčko je naprosto šíleně pohyblivý. Takže kompletní throw, strašně jsem to prodal tu bitvu. Ale bylo to i tak 5000 damage, 4 killy a myslím si, že celkem hodně pěkná ukázka toho stroje. Jak dokáže držet v určitých pozicích a jak manažovat ten dvouraný zásobník. Byl to DM-ko, byl to válečník High Caliber 800 nabouncováno. Byl to i velmi pěkný zárobek, čtvrt míče a toliko k týmový tabulce. 1512 base expů, bohužel tady byly dvě nuly, či ta naše TDčková se moc nepředvedla. Bohužel, co se dá dělat. Ten konec šel zahrát, řeknu to jinak, ten konec šel uhrát. Tohle to mohl, myslím si, že to mohl být win, kdyby se mi prostě nefríznul mozek. Škoda to endingu, ale tak myslím si, že to byla pěkná hra a když jsem ten stroj teďka hrál, už přece jenom nějakou dobu nebyl v shopu, je možný, že třeba někdy v dohledné době se v shopu objeví a potom byste se mě ptali na nějaký content, tak tady je taky nějaký videjko s bizontáží. Rozhodně bych toho Bizona nepodceňoval, v rukou dobrýho hráče dokáže být fakt strašně dobrý tank. Takže tak, tohoto by byl Bizon, doufám, že se vám replay líbil, můžete mi do komentářů napsat, jestli máte Bizona, případně jestli vás ten tank nějakým způsobem oslovil a budete se ho snažit získat, až bude někdy třeba v shopu. A já už vám jenom poděkuji, že jste koukali, v popisu že všechny potřebné odkazy a my se vidíme u nějakého dalšího videa, streamu nebo na nějakým jiném z mých kanálů. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.